Ahoj přátelé, fanoušci a příznivci naší značky Tuman Motors. Dneska bych vám rádi představili další z našich projektů a tím je Ford F-150 roku 1983. Tento projekt má na starosti Miloš. Miloši, povíš nám něco víc o tom autě? Ahoj, jedná se o řadový šestiválec 4,9 litrů. Ten motor neměl tlaky, nejel, takže jsme se rozhodli pro částečnou generální opravu. Takže se sundala hlava se nechala opravit, teď čekáme na náhradní díly, rozběháme motor, budeme pokračovat dál. Takže až dotáhneme motor do zdárného konce, co nás čeká dál? Potom nás čeká podvozek, kde se zaměříme na brzdy, ramena, čepy, prostě všecko, aby bylo v pořádku, tak aby se s tím autem dalo bezpečně jezdit. Takže na konci bude bezpečná, úžasná káda? Ano. Chcete být u toho? Tak následujte. Brzo bude další video, jak tenhle ten fešák krásně vrní. Takže sledujte nás a dole pod videem pište komentáře. Těšíme se na ně. Zatím čau a brzy na viděnou. Ahoj.